Tak, přišel mi balík z 21. Objednal jsem si nějaký věci pro sebe na chytání. Pár vylepšení. Teďka ti dávám pár vteřin, aby se zamyslel nad tím, co asi jsem si tak řekl, že bych mohl na svojí brankářské výstroji vylepšit. Salming kalhoty mám Attily. Boty mám Salming Goalie Slide. Tam není potřeba výměna. Mám suspenzor obyčejný, normální. Mám vestu, tu od Unihoku, tu Optimu, tu takovou tu měkčenou. Mám masku Tempiš, tu svoji pomalovanou. Co tak dalšího? Chrániče na kolena mám furt Yardbergy. Co z těch věcí jsem vlastně mohl chtít asi tak vyměnit? No, pojďme se podívat do balení a zjistíme to pěkně jedno po druhém. Beru svůj mocný finský karbonový nůž jménem Puka a jdeme na to. Jednu věc bys měl vědět, ještě než se tam podíváme. Já úplně strašně miluju otevírání balíčku a mám úplně hrozně rád nové věci. Ale jako moc. Novinky. Pokud se na tenhle kanál díváš už trošku díl, tak víš, že prostě novinky naprosto zbožňuju a zajímají mě vždycky ze všeho nejvíc. Tak. Co tu máme? Čím začít? Já vím čím. Nové tréninkové triko. Salming, modro, zeleno, bílá, hlavně zelená, pořádně zelená. Protože jsem jmenuji Charlie Greenberg, mám zelenou nejradši ze všech barev. Takže zelená, podívej na to. Já jsem tohle zelený triko chtěl hlavně z jednoho prostého důvodu. A to sice proto, když budeš šustit mikrofon určitě hrozně. Já jsem tohle zelený triko chtěl z jednoho prostého důvodu. A to proto, že tamto zelený druhý s nadním nápisem Salming tady už je hodně okoukaný, už ho viděl spoustukrát a tak to chci nějakou změnu, jo? Takže se teďka budeš dívat tady na tohle parádní triko, které je originálně běžecké, no ale co by ne, pojďme ho používat na florbal. Další věc, kterou tady uvnitř máme, je něco, co už jsem na tomhle kanále viděl a já jsem o tom mluvil v jednom z předchozích videí. Že si to chci pořídit. Bylo to video, které se jmenovalo Si rychlejší než já. O tom, jak rychle se dokážeš obléknout do své brankářské výstroje. A já jsem v tom videu říkal, že se těším na to, že si pořídím pořádný... Teď tady se snažím sundat takový ten pin s tím... Tak... Že si pořídím pořádný... chytací dres. Tak jsem si pořídil ten, který patří k Attile, ten limetkový, protože se mě osobně moc líbí. A teď důležitá finta, kterou bys měl vědět. Nevzal jsem si M-ko, což je moje standardní velikost, ale vzal jsem si záměrně L-ko, to znamená větší, než bych normálně potřeboval. A teďka, Charlie, proč jsi vybral L-ko? L-ko jsem si vybral z toho důvodu, že je větší. A tím pádem, když budu chytat, to je pohodlný, to je neskutečný. Tak zaberu víc místa, sleduj to, jak mi to krásně zešiřuje. Moje originální postava je takhle široká, teda spíš takhle hubená. No a zatímco ten dres je vlastně obrovský, tak mi umožní být takhle velký. To znamená, tady mám spoustu místa, které dokážu tím dresem vykryt a chytat. Takže paráda, ten dres je fakt neskutečně příjemný. To je tak lehoučký materiál, ten naprostá pecka, kam se ty technologie dostaly. Mám z toho obrovskou radost. Moc se na to těším, že ho budu používat, protože prostě to triko s tím krátkým rukávem není zdaleka tak dobrý. Je to tak, nedá se svítit, se čím mám fakt rád. Takže teďka ode dneška ve videu uvidíš tenhle dres. Další věc, kterou ti představím a kterou mám moc rád a která mi fakt už moc chyběla, moc mi chyběla, tak jsou tato brankářská vychytávka. Toto. Co to je? Jsou to tři věci v jednom.
První je ta, že jsou to kompresní šortky, takže udržují stehna v teple. Druhá je, že mají na boku tady tenhle chránič, to znamená při zákrocích typu skáču do strany a dopadnu na bok, na kyčel, tam, kde to fakt bolí, tak tohle kryje to, aby to nebolelo. A třetí plus je, že to v sobě má zabudovaný suspenzor. Takže vlastně je to úplná pecka v tom ohledu, že ukážu ti, že tam fakt je. Podívej. Je tam. Takže to pecka, že máš tři věci v jednom. Nemusíš si brát zvlášť kompresní šortky, zvlášť nějaký chrániče na boky, který většina kalhotů nemá, a zvlášť suspenzor. Takže máš všechno v jednom, úplná paráda. Já mám tuhle věc moc rád, na to, že stojí necelý 2000 korun a zachrání ti bolest kyčlí a takový ty fakt nepříjemný modráky. Na pánvi, pecka. Tohle je naprosto skvělá věc, já se na ně strašně moc těším. Budu upřímný, teď ti je nebudu ukazovat, jak se na nich oblíkám, protože přece jenom to je taková už trošku intimní součást. Takže tohle. No a poslední věc. Vylepšení mé výstroje. Co to může být? Co bych tak ještě jednu věc mohl vylepšit? Co bych tak se mi hodilo, aby to bylo jako kompletka? Toto je to. Je to chytací vesta. Salmingovka. Chtěl jsem Salming. A hlavně s dlouhým rukávem. Takže plná pecka, já jsem tuhle vestu vždycky moc chtěl, vždycky jsem si přál. Dlouho jsem chytal s blindsavem, která je vlastně velice podobná, je to taky dlouhý rukáv, taky má dole tu upínací gumu, taky má chrániče speciálně tady na boku. A teďka ji tady máme, já jsem na ní moc zvědavý, jaká bude v praxi, protože si myslím, že to bude úplně super pecka. Je to lehučký, je to příjemný a já se do toho zkusím navlíct, akorát jediná věc, budu si muset sundat mikrofon, takže to nebudu moc komentovat. Takže a budu se cítit jak Iron Man, to úplně vidím v jasných barvách. Jdu na to. Já cítím se jak Iron Man. Tak. Jo, tady jsou ty chrániče na spodní straně ruky, protože když jdeš do základního postavení s rukama, tak dáš toto, že jo. Takže ten chrániče nepotřebuješ nahoře, ty ho potřebuješ tady v podstatě takhle ze spoda. Takže takhle si natočíš ten rukáv a máš to vyřešený. Když chytáš, dostaneš zásah, dostaneš ho vždycky tady do toho chrániče, takže tě to do té ruky potom zdaleka tolik nebolí. Úplně super věc je, že tady nemám zrovna žádný potítko, je, že já se potom vezmu dres. Já si pak takhle vezmu na sebe dres. No, vidíš. A vezmu si ten rukáv, takhle si ho kousek vyhrnu. A sem si dám ještě potítko a tím potítkem zachytím vlastně tady ten konec toho rukávu, aby mi držel na jednom místě. A on jak je mírně ohrnutý, tak on ještě dělá takový zvětšovací efekt. Já to tak mám prostě rád, je to podle mě jako super pecka. Takže takhle vypadá můj chytací vršek, já schválně vzám krabici a dítě všechno. A takhle to vypadá, čili teďka to vypadá, že jsem v tom velký, ale jakmile vezmu ty velký kaťata, ty atily, a tak najednou, že jo, ty nohy začnou být taky takový, no, jsou takový hodně velký, tím pádem prostě plnohodnotná velká šířka brankáře, spousta místa vykrytého právě tím velkým dresem a nová vesta pod tím připravená na velké zákroky a velké chytání. No, tak jsem na to hodně zvědavý, jak to bude fungovat dokupy. A víš ty co? Já to půjdu rovnou otestovat na trénink. A napadá mě ještě jedna věc. A to sice, že se v tomhle videu společně podíváme na to, jaké jsou různé typy brankářů. Minule jsme dělali různé typy trenérů a to, jakým způsobem přikazují a říkají svým svěřencům a hráčům, co a jak mají dělat. No a dneska se podíváme na to, jaké různé typy máme brankářů. Pokud to půjde, tak si na tréninku z toho udělám trošku legraci a podíváme se, jak vlastně někteří z nás u toho umíme vypadat a jaké vlastně typy, řekněme, osobnosti brankářů mezi sebou máme. No a mě zajímá v komentářích dole pod videem, jaký typ brankáře jsi ty, podle těch, který jsi viděl, případně přidej nějaký ještě jiný typ, no a nebo případně pokud jsi hráč, tak jakého brankáře máš ty ve svém týmu? No, tak pojďme na to!
Pamatuj na to, že na všechny tyhle skvělé věci máš slevu 10% na e-shopu 21.cz, kterým všechny tyhle skvělé věci poslat. Tady dole takový výjížděcí štítek. Když zadáš na konci objednávky FH21 do toho políčka slevový kód, dostaneš slevu 10% na cokoliv, co si objednáš. Teď před Vánocma se to zrovna hodí, protože si můžeš vybrat skvělý vánoční dárek a ještě na tom něco ušetřit. Vybereš si novou vestu, novej dres, nový kalhoty, novou florbalku, cokoliv, použij tenhle kód FH21. Lajkuj tohle video, odebírej kanál, tenhle kanál Charlieho Greenberga a uvidíme se zase u dalšího pokračování našeho velkého florbalového YouTubeového dobrodružství. A důležitá informace na záběr, už chystám nějaký merchandise.